Starší dorostenci Dukly Jihlava vstoupili do play-off jasnou výhrou 5-1 nad Slavií Praha. Autor tří asistencí Tomáš Vala bude hodnotit toto utkání. Tomáši, jaký to byl zápas? Tak bylo to ubojovaný, myslím, že jsme si za svým a že jsme do toho dali srdíčko. No. Ten zápas se začal vyvíjet velice dobře pro Duklu, protože první třetina 3-0. Jasná záležitost, pak trošku se mi zdálo, že Slavia přidala a na konci hodně kousala. Báli jste se o výsledek? Určitě, oni tam měli nějaký šance dost velký. Už v té první třetině jsme měli štěstí chvílema, no a naštěstí jim tam nespadlo a nám jo, no, bylo to štěstí asi. Ten závěr zápasu, když to bylo rozhodnuto 5-1 pro Duklu Jihlava, tak spousta drobných šarvátek. Očekávali jste, že takhle budete hrát ty zápasy? Tak určitě jsme čekali, že to bude vyhrocený, no. Takže šarvátky nakonec, co zítra? Zítra začíná se od nuly, stav 1-0 pro vás v sérii. Bude to zase od začátku, no, musíme do toho jít zase od začátku. Snad to zase bojujeme. Dobrá, díky.